Milí přátelé, ahoj. Ahoj. Tady je Mína a Vítek, šťastnilidé.cz. A v tomto videu my budeme vylepšovat a zabydlovat náš domeček. A je to spíš takové společenské video, že vám ukážeme, co děláte. A vy můžete zase napsat, jak vy jste to dělali vy, nebo jak jste to dělali vy, nebo takhle jako. Není to tak, že bychom vám tady předávali nějaké zásadní know-how neodolatelné a špičkové. Prostě takhle to děláme. Takže s velkou slávou jsme dokončili, teda vlastně nedokončili, náš zahradní domek. Myslím si, že v našem případě to byla teda asi stavba desetiletí, nebo projekt desetiletí. Nebo pětiletí. A hned, jak jsme ho dokončili, postavili, tak jsme zjistili, že do něj prší. Pršelo do něj, protože ta voda teče takhle, potom ta voda spadla dolů a tady se rozpleskne. A těma škvírkama to tam cákalo. Takže v domečku bylo mokro. Takže první věc, co jsem udělal, je, že jsem vzal silikon a tady jsem to takhle objel silikonem. Nebudu to ukazovat, protože už to mám hotový a pak jsem takhle špachtlý ještě ten silikon jak si zapěchoval dolů, co to šlo. A pak jsem to ještě prstem takhle jo, tady to vidět uhladil, protože prst je nejlepší hladítko. A mohu říct tedy, že zatékání se zlepšilo asi o takových 70-80%. Tak takže bylo tam menší mokro, než tam bylo předtím. Takže jsem potkal a zavolal kamaráda klempíře, který slíbil, že mi tady navohýbá, nebo že nám tady navohýbá takové plechové okapy. Bohužel zatím zůstalo u slibu. Hodně se stává, že lidi něco slíbí a pak ještě nějak se jim to vykouří z hlavy nebo mají moc práce. Takže ještě v plánu je teda udělat okapy. A potom teda už do domečku nebude zatékat. Takže domeček bude v pořádku. A pak jsme zjistili jednu věc, že vlastně my bychom rádi do toho domečku nastěhovali to zahradní nářadí a různý ty věci, co se nám tady povalujou. Ale zjistili jsme, že tam nemáme nábytek. Takže bychom to tam nandali nahromadu a byl by tam nepořádek. To ne, skřítku, to už máme nandaný nahromadu za barákem. A tím bychom si vlastně nepomohli. Takže vlastně jsem se ujal... No, protože někdo to musí udělat. Jsem se ujal tady stavby polic. Takže tady uvidíte, jak jsme se rozhodli udělat police. My se snažíme hodně ty materiály recyklovat a znovu používat. A v tom je nám velký vzor Vlasta ze Superhausu. Protože tohle je vlastně taky jako i náš super house. Super domeček. Takže já jsem už asi před 3 lety tušil, že do toho domečku budeme potřebovat police. A tak jsem, ze sběru přinesl takovéhle plechy, takové police. Vy je tam uvidíte, jak je natíráme. Takže jsem přinesl takovéto police, připadaly mi docela bytelný. Pěkný jsou. Prostě to je asi jednička plech, jako pěkný. Pěkně váží to má. Šáhni si, co to no váží. Právě to ti jako... spadne, když to chytni to. To nechytnu. Takže tyhle ty police jsem jich přinesl asi 15, přesněji řečeno 16. A potom, když jsme jeli tady na kole kolem vietnamské prodejny, tak jsme všimli, že tady mají vyhozené před prodejnou takovýhle profily z nějakého regálku. Čekali, až to někdo ukradne. A tak jsme si řekli, že to od nich koupíme, takže za 200 korun jsem koupil 9 těchto těch profilů. No a vlastně teďko to nabarvíme a sešroubujeme a budeme mít, myslím si, pěkný regálky. Jinak tady to není materiál žádná celá 25 mm jako ten domeček. Tady to je takový, bych řekl, poctivé 1,5 až 2 mm. Takže teoreticky, až ten domeček zrezne, tak ty regály tady ještě budou stát. Ty tu zůstanou po nás. No a to je asi teďko jak tak všechno, takže my budeme teďko to tady natírat a montovat a pak tedy konečně už se nastěhujeme. Jo, ne my, ale naše krámy, viď? Naše krámy, no. Tak jo, tak těšte se na naše dnešní video, protože Víteček tady pracuje na regálech a budeme ho pozorovat, jak to dělá a jak potom regály budou vypadat. Já už se těším.
Vítulko, co děláš? Jak se ti vede? Vede se mi mizerně, protože se mi takzvaně lepí smůla na paty. Jo. Nebo spíš na štětec. Aha. Já jsem to dělal venku a ono, jak foukal vítr, tak z těch stromů padaly takový malý semínka. A ty semínka, my sem na to padaly a ty si tady přilepovali. Hmm. Takže já jsem vlezl sem, ovšem tady je smrad. Jo, hrozný, já to cítím. Takže pojď sem ke mně, jestli jsi můj parťák. A umři tady smradem se mnou. A už dělám poslední teďko. Hmm. Tady je, mám regálky, tady natírám, tyhle ty už jsou hotové. Vypadá to tady trošku jako v kasárnách. Ne, nevypadá. Protože jsem měl barvu zelenou a pak jsem měl barvu hnědou, tak jsem je smíchal. Jo, zelená a hnědá. Zeleno-hnědá. Mně se líbí taková hnědá, tmavá. To zelená tam není tolik vidět. No, ono je to spíš. Můžu na tohle šáhnout? Jo, můžeš, zelená hnědý. Jo, já to takhle vezmu na světlo, abych to divákům ukázala. Tak hele, to je krása, to je pěkná barva. No. Super. A dobrá zpráva je, že už dělám poslední plech. Ne, to je paráda. A dělám jenom jednu vrstvu, protože nemám náladu se tady s tím dělat víc než dva dny. No právě, já bych řekla, že se s tím mažeš i tak dost. No, ono to bylo, oni ty plechy byly takový jako... Právě, no. Jako trošku takový, tak jsem říkal, že jim dám jednu vrstvu. Hmm. No a trošku jsem je zbrousil. No a ty si to tady zbrousil, veď, tohleto. Tady vlastně to bylo takový rezatý. No, takže takhle. No tak super, teď máme poslední. Takže jsi tady ve finále a teď dojde k zvanému vyvrcholení mého úsilí. Dobře. A ještě může dojít také k vyvrcholení barvy, která mi dojde. Jo, a také k vyvrcholení vzteku, pokud se nalítá nějaké listo. Ne, dobrý, hele, jo. To jsou takový ty akce, kdy člověk chce ušetřit. Jasně. A teprve, když to udělá, tak vlastně si může zjistit, jestli opravdu ušetřil. Akorát, že ty profily patří k nějakému jinému systému, tak jsem dlouho přemýšlel, jaký systém použít a jak to tam zacvakávat, aby to bylo. A nakonec jsem teda použil systém nejjednodušší a asi možná nejpracnější, vyvrtat tam všude díry. A se šroubovat to šroubkama. Takže to bylo podle mých odhadů 120 děr a bude tam 60 šroubků. Jo. No asi tak nějak, plus minus 50%. A to ještě divák možná uvidí, jak budeš upravovat i ty šroubky, které neměly. Ne, nakonec ty šroubky jsem sehnal sice dlouhý, ale já je tam dám tak jako, aby čuměli ven z domečku. A ono jim to nebude vadit, že jsou o trošku delší. Hele, a co kdybychom ty šrouby nechali takhle čumět ven a tam bychom dali další poličky na ně? No, oni jdou do strany, takže já už bych se nepouštěl do nějakých větších jako, akcí. Jako větších akcí než tohleto. Dobře. Jo. Tak jo. Tak to je takhle. Mm-hmm. A teďko teda z té spodní strany, kde to není vidět, tam to jenom takhle líznu základovou barvou, protože tady v těch místech to trošku rezne. Nevím proč, prostě to tam rezne. Takže tady já to takhle jako hnusně udělám základovku. Jo. A až to udělám, tak budeme pokračovat a povím ti, co bude dál. Dobře. A nemyslíš si, že to urychlíš tou kamerou, když tady na mě budeš koukat? Nejprve dám takhle a natírám, vidíš to? Ne, nepotírám, počkej, já přejdu na druhou stranu. Nejprve ten štětec dám takhle a natírám. No.
To je jedna poloha. Potom ten štět se tam takhle natírám. Tím to jako ještě, víš, jako ještě tam, kam to nevlezlo, a teď ho ještě tlačím takhle, jako to, ono to vypadá jednoduše možná v tom videu, ale zatím je spoustu let dřiny, viď? Spoustu zkušeností. A nakonec ještě to vemu takhle. Tak. A takhle hnusně to zůstane. Nevěřím. Zůstane takhle hnusně a to je jenom antikorozní nátěr, jo? Jo. Tady to je barva, tahle základovka. Hele, a chci říct, že všechny tyhle ty krásné regály jsou ze spodu takhle hnusně? Jo, přesně tak. Věřím. A jsem na to hrdej. Jo, no podívejte se na to. To je ale vůl, co? Ale ono to vůbec není vidět. No, ale. Ne, prostě to je antikorozní taková vrstva. No, ale super. Takže teď mám antikorozní vrstvu. A teďko. Mi vyteklo z dírek barva, takže tady to musím utřít. Pak utřu to takhle nahoře, co tam bude se třít. A teďko vezmu do ruky můj oblíbený nástroj a to je Váleček. Jde pak štětce. Štětce používají amatéři. Jo. Co se nechtějí mít na čemkoliv natíraném kocoury. Já používám váleček. A teďko postupně válečku. Já jsem to měl jinak, já jsem to měl totiž podložený kýblíkem, takže jsem to měl ve vzduchu. Takže tady je to trošku ten poslední atypický, víš. Takže takhle. A můžeš tam udělat záběr, jak to krásně dělá takovou strukturu. A ono to je jedno, i kdybych to nerozetřel, tak já to budu dělat ještě asi čtyřikrát, takže... Čtyřikrát? Ale to ještě takhle tím válečkem přejedu, jo? Takže, hele, takže to je takhle. Jednou teda. Jo, takže teď to natřeš jednou a až to uschne, jak je to hotový. No, já to dělám jednou, ale ještě tam snad budu vracet tím válečkem. Jasně. Takže takhle. Jako mohl bych to tam šmrdlat, ale proč bych to dělal? Ne, to vůbec není vidět, to nikdo přece nebude tady ležet na zemi, aby zkoumal, co je pod tím. Tak, to je antikorozní nátěr. Teď to musí nějak otočit, ale chytře. Takhle jich to otočím. Počkej. Je, teď jsem ti to Ne, vůbec to nešají, protože já jsem tam měl jednu vrstvu, ale teď to udělám jinak. Udělám to, jak jsem to uměl, takže já to nazvednu a ty tam prosím tě dáš tohleto. Jo. Jo. Takhle naleža to? Jo, takhle to naleža. Snad nám to nebude chapat, jo? Dobře. Takže já to udělám. Takhle. Přesně obráceně, jak jsem ti to ukázal. Přesně obráceně. Takhle? Ne. Takhle. No, hej, jak je to poškrábaný teďko. No, tak a teď prosím tě vemeš ty dva kýble. Tady je jeden. A druhý. Dáš je tam takhle, no. A to je zajímavé, že se to tak poškrábe, hele. Tak ono, až tam začne dávat nějaký krabice nebo bedny, tak ono se to pravděpodobně stejně poškrábe, tam dáš dvakrát s tím hrábneš s nějakou bednou. Ale já to chci jenom, aby to nerezlo. No, vyloženě. Super, krásně. No a teď už mi dochází barva, takže doufejme, že to, co tady je, že to bude stačit. Tak to vystačí. Takže já jedu ty krvny. Tak udějte no vrši krv, no. Cože? Nic, dobrý. No proto. Tak a ještě teďko řeknu jednu věc. Že tady ta barva, to není základová, to je nějaká barva 3 v 1, která je jako základová a jako vrchní a jako ještě nějaká třetí vlastnost. A já ji používám, víš proč?
No, protože to natřeš jednou a to. Protože jsem línej to natírat vícka, no, ale ono by se to i touhle barvou mělo natřít několikrát, ale já fakt jsem línej. Respektive můj život nespočívá v tom, že budu natírat poličky. Takže já to jenom tak udělám jednou, aby to nerezlo, hlavně aby to nerezlo. A to je všechno. Tak. A to vyjde krásně, ale už tady mám poslední kapky v tom. No vidíš. A víš, jak poznáš mistra natírače? No, že si odměří barvu do poslední kapky, no, aby mu nezbyl. Že mu vyjde barva akorát. Tak. Tady by si mohl přijet ještě ty kraje, protože tady takhle stékají kapky. Počkej, ty vůbec nesleduješ ty... jsi ten generál po bitvě, viď? Ne, já že zrovna na to koukám tady z toho kraje, jo. Tak to tam vidím, jak to tam stejká. Já vím, ale já na to mám takovou metodiku, že teďka udělám tohleto. Jo. To zkrášluje. A tam rovnoměrně. A teďko půjdu sem a ještě tam udělám takový ty, co tam různě stékají. Ale jak to dlouho asi schne? Zítra to bude suchý a montujeme. Jo, perfektní, se těším. Já už se tak těším, až se ty krámy vykrámařím. Až to tam vzadu všechno vyklidíme, ty květináče až si přeberu a až si to tady utřídím všechno, konec. Tak jo, tak dneska máš už padla. No počkej, to ještě není všechno, ty vidíš, to musím udělat. Jo. No já tady ten poslední můžu nechat v podstatě. No právě, já jsem takže si ten poslední tady můžu nechat uschnout, ale já jsem si jinak musel tady takhle štosovat. No jo. A teď si jenom ještě otřu kapky, co mi tam nakapalo tady dole případně. Jo. No a to je všechno. Jo. To je dneska všechno. A ještě ukážeme, jak jsi to tady štosoval. Takže když jsi to natřel, tak jsi tam dával ty... Akorát, že ten jeden jsme si poškrábali. Tak víš co, my jsme jeden poškrábanej. Dáme do spolu, přejedeme ho jednou, že by... Hele, takže... Takže, teď uvidíš teda všechno. Teď uvidíme to štosování. Takže to je moc. Ale... Tady si dám hřebík, víš, ono... ono se to jenom bodově se to tam poškodí v místě toho hřebíku. Tak, a teď to... Už teda to tady máme to takhle. Přijedem. Když už to máme. Tady jsme si to poškrábali. A když už nám bylo asi tak 0,0 nic barvy. Jo. A zkusíme si to... Jestli to ještě jako... No, takže takhle, hele. Samozřejmě jsme přemýšleli, z čeho ty regály uděláme a jak je uděláme. A vzhledem k tomu, že ty, co jsem si nasyslil ze sběrny asi před 3 roky, tak mi to vychází, že sem vyjdou přesně 3. 1, 2, 3. A potom bude buď to centimetr přebývat, anebo centimetr chybět. Tak jsem zvědavý, jestli nám centimetr bude chybět, anebo nám bude přebývat. Protože buď se to sem vejde, anebo se to sem nevejde. No tak to jsme zvědaví s tebou teď. Jo, to je pro tebe nová informace. No právě, já jsem si myslela, že to tak pohodlně vyjde. Jo, a to jsem bral jako takový jako dobrý znamení, že ty regály jsou tady správně, že to tak vyšlo. Jo. A jinak chci říct, že hromadění věcí je na jedné straně taková negativní záležitost, protože máte bordel kolem baráku. Ovšem na druhé straně vidíte, že nahromaděné věci se hodí. Takže je to plus minus, no. Tak, a já jdu montovat, ale hodila by se mi tady jedna šikovná ruka, hele. Dobře. Tak, jestli takže předpokládám, že budeš potřebovat mojí ruku. No tak jo, takovýho pomocníka, co to bude držet vždycky. Tak jo. To musíme dát takhle. Takhle a takhle, no. Teďko uvidíme, jestli se to tam vejde nebo nevejde. Asi nevejde, hele. Ne, to se vejde.
Vítečku, jak tě všude hledám, co tady děláš? Míňulko, poznáš mě po sluchu, ale chtěl bych ti říct, že rozdíl mezi úhlovou bruskou a toaletním papírem je velice malý. Protože oba dva jsou kulatý a stačí, když šáhneš vedle a prsty jsou vyjde. Hele, a co se tady děje? Já tady teď musím vyrobit takový botičky, takový podložky, protože došlo k nejhoršímu a ono se to tam nevejde. Yeah. Takže já to tam tak prostě nějak podložím, to uvidíš v dalším díle. Jako. V dalším záběru. No, doufám, díle. Že to na díly nebude, že to stihne v rámci tohohle videa. Jo. Jo. Takže radši hele, nech mistrovi soustředění. Dobře. Jo. Jo. Měl se tam, no já už mám malej kotouč, hele. Radši to vypni, ať tam neukazujem nebezpečný věci, hele. Dobře. Jo, vypnu to. A to je sranda, nebo mám no, to vypnout? No to je sranda, hlít? Že... To, jo. Jo. No to je sranda, tak to vypneš, že to je vyřešený. Tak jo. Fakt? No. Vypni to. Miláčku, pojď se podívat. Samé skvělé zprávy. Takže hele, ono to mi vycházelo. Takže já jsem to tady podložil. Tady jsem to podložil, aby to nešlo na ten plech. Tady jsem to posunul až úplně na doraz. Jo? Už víc to nejde, protože tady už by tomu bránila tato lišta. No, nebo by se muselo to tady prostříhnout. Řízno, to a koukni na to, na druhé straně. A na druhé straně, tram-tadadá. Asi centimetr nám tady přebílá. Wow, tak super, no tak... Jinými slovy se to tam nevejde. Protože nám centimetr přebývá, ne že nám chybí. Jo, takhle, aha. On nám přebývá. Mm-hmm. Jo? I když to tady dám úplně na doraz, tak prostě nám tady chybí, teda přebývá centimetr. No, co teď skří, tak budeš si za ty lišty. No, tak z toho vyplývají dvě možnosti. Aha. Buď to... No jo, lišty, ale lišty, když uříznu lištu, tak to tam sice nacpu, ale jak to nacpu tady na to? Přece to nebudu dávat no, tady na ten plíšek. No to by šlo. No to by šlo, ale on by tomu nemusel vydržet, víš? To se mi příliš nezamlouvá. No, takže tři možnosti. A tady bych to musel, tady bych to zase zeslabil. Střídku, no tak dej ten druhý regál, takhle prostě předdě. Počkej, takže buď je jedna možnost. Zrušit tuhle příčku. No. A dát ji dopředu. Jo. A ty plechy dorazit k sobě. Hmm. A tuhle příčku dát dozadu. Čímž to bude muset celý zase posunout o kousek. To je jedna možnost. A druhá možnost teda, co jsi možná říkala, dá to takhle do L. Tu druhou možnost. Chápeš? No, dáme to dát ten plech takhle, dá takhle. Takhle. Ovšem, tím pádem musíme ještě mít jedna nožička, druhá nožička, ještě jednu nožičku musíme získat. A já jednu mám navíc, takže to nevadí. Jakože sem to dáš, to ne, myslím, že to dáš ke zdi. No samozřejmě, ale když to dám takhle, tak ho tam budu muset mít. Tam bude v rohu jedna nožička, druhá bude tady a já musím mít třetí nožičku tady. Takže musím ještě jednu nožičku vyrobit. No, tak co? No, tak nevím, tak... Tak to je nejlepší. A tamhle nám vznikne krásné místo třeba na sekačku. To víš, jo, když to dáme do velka, tak tamhle nám to... Na něco vysokýho. No, tam dáme třeba tajtrlíka. Jo, tady trlíka. Něco, co nepoužíváme prostě, tak to dáme do kouta. No, takže takhle. Takhle zatím, v tuto chvíli. Tak jo, tak já jdu pokračovat a ty pokračuj. Tak to jsme nečekali, viď? To jsme nečekali, no. My se těšili, že to bude takhle, ale když je s tím taková práce, tak to dáme do velka a to... No, ale ona s tím bude ještě větší, když to dáme do velka, takže... Tak já nevím, tak si to uvaž. Jo, jo. No, tak se uvidíme v dalším díle. V dalším vstupu. Záběru. Míno, co to máš za legrační kosu? No, to je mini kosička pro mini holčičky, neboli ploskořez. Ploskořez? To je takový udělátko, který můžeš takhle kosit, jako kosou. Vidíš?
A zároveň si můžeš takhle vyšťourávat něco, můžeš si to takhle vzít nahromadu jako hrábě. Prostě univerzální nástroj do nepohody. Čili univerzální pomocník. Jo. UP 001. A jak jsi na tom s těma regálama? Výborně. Výborně. Vrtám. Tak jo. Dobrý den, máme tady nový den a vypadá to na nějaké nové rozhodnutí tady. Jo, Miláčku, takže ráno moudřejší večera, když jsme to tady postavili do toho LK, tak jsme zjistili, že to je hnusný. Prostě nějak nám to, nějak nás to nechytilo za srdíčko. Takže jsem vymyslel, že tuhle tu tyčku našroubuju ze strany. Ne dozadu. Ano. Díky tomu tady získám 4 cm. Tudle taky. Díky tomu tady získám 4 cm. No a pak už se mi tam ty nožičky vejde. Takže můžeš udělat tady detail nožičky. Tak to je ale fakt vyměřený. A detail druhý nožičky. Tak to je vyměřený na milimetr přesně. Navíc došlo k nežádoucímu nebo spíš nezamýšlenému efektu. Že jak tyhle ty jsou šroubovaný takhle, aha, a tyhle takhle, tak ono se to zpevní, protože tyhle ty jako bráně, je, aby se to vyvrátilo v tomhle směru. A tyhle bráně, aby se to vyvrátilo v tomhle směru. Takže už to vypadá, dobře. Už to vypadá dost dobře, protože to, ještě to není hotový. No a jak ti to jde? Nadávám tady hodně. Tak já radši jdu, aby jsme nekazili mládež. Jo, protože to je asi, kolik jsem říkal, 60 šroubků, ale těch sprostáren, co tady lítá. Těch je víc jak šroubků. Já se tady válím normálně takhle, už prostě tady se takhle válím jako, víš, a ty no. To bude dobrá titulka, ukáž. Nechtějte to slyšet. Tak no. Jo, tak já přijdu asi, až to bude hotové. To bude asi nejlepší. O několik hodin později. O 3 dny později. Tak máme to tak nějak hotové. Yeah. Je to překvapivě stabilní. A ještě jsem tady připevnil dráty. Kdyby to spadlo, tak je to spadne rovnou všechno. Takže hezký. Jo, to je krásný. A trošku se to tady poškrábalo při manipulaci, takže můžeme to znova natřít. Ne, ale to stejně se poškrábá. Ale je to zahradní domeček. Je to nádhera. Jo. Takhle jsme si to představovali, viď? Já teda ne, já jsem jo. Si upřímně myslel, že to bude maličký. Mě to překvapuje, jak si to vymyslel, že to je krásný a veliký. Tak a teďko bychom si to měli rozdělit. Užít. Tady budou moje věci, jo. Tady budou tvoje věci, a tady společně. Budou společné dobře, věci, aby se nestalo, že nějaký skřítek to tady všechno obsadí a víš co. Dobře, souhlasím. Jo. Co si tam budeš dávat? No, to uvidíme. Já se to tam uvidíme. Těším, že si tam hlavně dám ty květináče, jo. Potom ty sítě na ty rostliny a různý nářadíčka. Jo. No, a já bych se začal vykoupat, jako koupat. Jako do řeky? Do řeky, no. A není zima? No, mě ne teda. A jinak všimně si, že v tom domečku začíná být, že se nesitelný teplo. No, tady je teplo. Jo. Tak přátelé, toto jsou naše nové regálky do zahradního domečku. Tak to byly vylepšeniny našeho domečku a jak říkám, je to spíš takové společenské video, než nějaké odborné. Jo, a já moc děkuju Vítečkovi, že to tak krásně nejenom vymyslel, ale i postavil. Já jsem si to představovala daleko horší a tohle asi tak 20krát lepší, než jsem si mohla představit, protože jsem netušila, že máš taký super, ultra, jo, mega, jo, totálně silný regály. Tak a teďko bych si dal dovolenou. Tak Vítečko má zatím dovolenou. Mínička jde tamhle pokračovat s makáním na své políčko. Ne, já ještě budu se chvíli kochat. Jo, to je dobrý nápad, hele. Protože to bych se... Dáme si sváčů, dáme si sem takhle židle a budeme se koukat na regály. To bych se neocenil, jako musím se na to dívat a pak si koupit nějakou dobrotu třeba za odměnu ještě. Tak jo, tak jo, my se dáme za odměnu koupit dobrotu. Vy se mějte krásně, těšte se na další video a užívejte si krásných ještě pořád letních dní, když za chviličku přijde podzim, ale ahoj. My se nebojíme. Ahoj.